V sobotu 13. července služební psi a feny se sešli se svými psovody v Litvínově na závodu o putovní pohár memoriálu Nelson. Lehni! Tady je škoda toho, Dneska šéfujete tomuto závodu Memoriál Nelson. Pokolikáté? Máme 4. ročník dneska. Kdo přišel vlastně touhletou soutěží nebo s tímhletím memoriálem? Před asi 16 lety tady byl první závod, který dostal název o putovní pohár Memoriál Nelson. Já jsem se tehdy zúčastnila jako civilní kinolog a ten závod mě tolik bavil, že jsem se těšila na další ročníky, ale organizátoři už žádní další ročníky neudělali. Takže jsem v roce 2020 začala špekulovat, že by bylo dobrý ten závod obnovit a v roce 2021 se nám podařilo vlastně zrealizovat první ročník závodu Memoriál Nelson. A od té doby teda, aby jsme dostáli tomu názvu, že je to putovní pohár, tak ho se snažíme opakovat každý rok. Kolik disciplín dneska máte připravených? Máme 6 disciplín. Jednou z nich je právě průzkum v přírodním terénu, kam se diváci nedostanou, protože vlastně ten pes vyhledává figuranta a kdyby tam byla nějaká veřejnost, tak by se mohlo stát neštěstí. A pak máme disciplíny tady na place, překážkovou dráhu a potom máme vlastně praktické disciplíny. To znamená, pes musí zakročit v simulované reálné situaci. A co máte připraveno pro vítěze? Máme letos poprvé finanční dar, máme 5 000 korun a pak máme hodnotné ceny. Máme putovní pohár, máme normální poháry a samozřejmě granule a něco i pro pánečky. Všichni diváci s velkou úctou a pokorou sledovali výkony účastníků v 6 disciplínách. Nastavte se! Pust! Sedí! Tygra odstupem! Ano! Odhoď zbraň! Nehejbej se! Pust! Lehni! Odstupte. Sedni. Sedni. Jak chlapi, co tady děláte? Tak to okamžitě odhoďte. Super, běžte před auto, dejte se na kapotu, ať nechce vidět. Mám taky odhodit, šéfe? Vy chvíli vydržte. Tak se otočte, co tam máte? Hej! Jmenem zákona vojenská policie, odhoďte zbraň! Odhoď tu zbraň! Brdo! Ať ho nakrmím! Přihlášeno bylo 16 soutěžících, ale z důvodu nemoci a ostatních problémů se memoriálu zúčastnilo pouze 11 psů a fen. Přijeli z celé republiky, z Tábora, Bělušic, Mariánských Lázní a ostatních lokalit. Atraktivní disciplínou byl zásah psů při speciálním zákroku na korbě terénního vozidla a zneškodnění pachatele, která diváky velice pobavila. Hlavní rozhodčí Roman Šonský se posuzování výcviku psů věnuje více jak 10 let a je ve své profesi jedním z nejlepších. Dokážete mi říct, jaký psi jsou vhodní pro tadyhletu službu? Tak to dokážu. Ten pes musí mít poměrně pevné nervy a ten pes musí být motivovatelný. To znamená, že má silný kořistnický pud, obranný pud a je ochoten pracovat se psovodem. Jaká rasa psů se na výcvik takového služebního psa hodí nejvíc? Tak tam to ani není tak o té rase, jako o těch povahových vlastnostech toho psa, ale když to vezmeme takhle, tak nejvíce používají v dnešní době belgičtí ovčáci, Malinois, a němečtí ovčáci. Potom občas se používají Rottweiler
a vůbec jako služební plemena, který se jakoby používali. A jak jste spokojen dneska s úrovní pejsků a psovodů? Jako jsem spokojený, potěšila mě disciplína, kterou jako já osobně jako mám hodně rád, disciplína vyhledání pachatele v terénu, kde letos vyhledalo, našlo a označilo nám téměř polovina psovodů, což loni nebylo, polovina psů, což loni nebylo, takže ta vycvičenost těch pejsků v této disciplíně se jednoznačně jako zlepšila. Jinak tady máme psy jako z různých ozbrojených složek, co vím, tak policie, vězeňská služba, teď nevím, jestli vojsko, ale vojenská policie tady je, plus nadšenci z civilu, takže jako je to pestrá jako směsice jako v služební kynologie. Nejúspěšnější závodník získal putovní pohár, cenu a automatickou pozvánku na další ročník. První 3 závodníci dostali hodnotné ceny a poháry. Všichni účastníci potom obdrželi diplomy a drobné ceny. Jedná se o akci, která není běžná a určitě by si zasloužila větší podporu.